Přivítání. Já asi to zkusím uřvat. Jo, doufám, že mě budete tamhle vzadu slyšet, je to možná asi lepší, než mluvit do toho mikrofonu. Ale chtěl jsem být tak trošku blíž k vám, ale vlastně uvědomuji si, že tady budu muset potom ovládat ty slidy, kterých máme dneska 70, tak se nebudeme zdržovat a můžeme vyrazit. Já jsem vybral tuhletu přednášku protože vlastně v tom roce 2020 jsem tady měl mít přednášku o architektuře první republiky v Kutné Hoře, protože vyšla v roce 2019 knížka a já jsem vám ji tady chtěl prodávat, to je jasný. Takže, ale už uběhly dva roky. A já jsem vlastně zjistil, že mě jako začíná vlastně zajímat starobylé moje téma, které je právě chrám svaté Barbory, protože bych se chtěl pokusit po asi 10 nebo 15 letech, kdy skončil vlastně stavebně historický výzkum při obnově toho chrámu, tak bych se chtěl pokusit nějak to sumarizovat a dal jsem si zhruba 3 roky na to, abych vypracoval nějakou monografii, kterou se pokusím obhájit jako disertačku na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a s tím prostě právě souvisí tohleto téma. Já bych to téma rozdělil na asi tak 3 části, tu dnešní přednášku. V první budeme si připomeneme charakteristické rysy chrámu svaté Barbory, proč vlastně, nebo v čem tkví ta její unikátnost. Potom se samozřejmě musíme seznámit trošku se stavebním vývojem. No a jako stěžejní téma jsem se zhruba pokusil dá pár slajdů právě o péči o tu architekturu. Tohle to je fotka, nebojte se, nezapadá už slunce za Barborou, ale nebo nad Barborou, ale je to vlastně, takhle si ji můžeme potom rozsvítit v denním světle. Chrám svaté Barbory je prostě hlavní symbol Kutné Hory. Je to, Filipovi se to může líbit nebo ne, a každému z vás, ale v podstatě, když přijíždíte od jihu, od Poličan, když přicházíte na terasu na vyhlídku u svatého Jakuba, u arciděkanství, prostě po každé vám to ten pohled jako na takový vzácný drahokam upoutá ta Barbora. Samozřejmě trošku jí možná přebíjí jezuitská kolej, nicméně ukážeme si, že to původně bylo trošku jinak. Že je to hlavní poklad Kutné Hory a nejenom Kutné Hory, ale myslím si, nebo doufám si to troufat tvrdit, že i české středověké architektury, a nebo nebudu troška z evropské architektury, tak tomu neodpovídá vůbec stav poznání, který do dnešní doby je. Protože v podstatě poslední monografií je tady Branišova knížečka, která končí teda ještě navíc rokem 1621. A i když tam má jako ty třeba překlady těch listin, které třeba našel už Neuwirth, tak přece jenom jako nezohledňuje to, co o té Barboře samozřejmě víme. My jsme se pokusili s kolegy, když vyšla tahle ta knížka, možná, že ji někdo z vás zná, v roce 2014 ve Phoebos Books vyšla, je to taková trošku taková jako obrazová publikace, nicméně
snažili jsme se, ačkoliv tam teda není třeba poznámkový aparát, je to prostě taková knížka pro lidi, trošku turistická, je tam taková mapka, můžete podle toho katalogu, podle těch čísel jít, se projít prostě Kutnou horou. Tak nicméně v tom hesle Svatá Barbora jsme se snažili trošku jakoby nakousnout to, že ta Branišova chronologie, která se vytvořila vlastně v 19. století, jako není úplně tak z dnešního pohledu jednoznačná. A že by opravdu, nebo že my na to máme jako trošku jiný názor. Takže kdo by chtěl v kostce si vlastně jako dozvědět, přečíst něco novějšího o chrámu svaté Barbory, tak určitě v hesle chrám svaté Barbory v téhleté knížce. Tak teď bych se dostal trošku k tomu, čím je ten chrám výjimečný. On je teda hlavně výjimečný tím svým umístěním v panoramatu města, protože neznáme v podstatě v Evropě jako kostel katedrálního typu, který by byl absolutně vyčleněn za hradby středověkého města. Vždycky každá gotická katedrála, a konec konců vy to máte tady v Čáslavi taky, prostě kostel svatého Petra a Pavla prostě se vypíná nad nějakou obklopující zástavbu, ale tady to tak prostě není. Tady jdete do přírody a najednou prostě průhledem přes pár stromů na vás vykoukne prostě takováhle jako úžasná katedrála. Takže já když jsem samozřejmě cestoval, mým celoživotním zájmem je samozřejmě architektura Kutné hory, a nejednou ve středověku, ale až do toho 20. století, tak vlastně její srovnání minimálně s Evropou. Takže když jsem potřeboval si udělat třeba k diplomce nějaké srovnávačky, tak svatební cesta s mojí první ženou byla po architektuře Parléřovské v Porýní. Takže já se snažím to srovnávat a můžeme vidět tady na tom prvním snímku právě to typické, co je typické pro všechny středověké katedrály v Evropě, ať už je to Francie, Německo, Rakousko, Benelux, konec konců i u nás, i Polsko, že ta katedrála se prostě vypíná někde nad těmi měšťanskými domečky, tak tady je třeba Laon nebo Amián, tam je ta hladina krásně vidět taky, a nebo když vylezete naopak prostě na třeba na dvouběží Chartres, tak zase vidíte dole prostě ty špičaté střechy těch měšťanských domů. To samé je v Ulmu třeba, tam je jedna z nejvyšších katedrálních věží, a když tam teda se doplazíte až nahoru po těch schodech, tak opravdu jako máte něco jako Praha z Žižkovský věže. Když to Kutná hora, vidíte, že prostě je ta Barbora minimálně tady na té jeho východní části prostě obklopená přírodní scenérií, která v podstatě jako naráží až na ní. A když si vezmeme, jaká situace tady byla ve středověku, tak a odmyslíme si pochopitelně jezuitskou kolej, tady jako školu kremnickou a další tyhle ty stavby, tak si vlastně musíme uvědomit, že ta Barbora opravdu jako trčela na té ostrožně a byla opravdu jako loď na širém moři.
Já teda nejsem žádnej počítačový specialista, ale tuhle se mi, jak lezu jako památkář po různých střechách, tak tuhle se mi naskytla docela hezká možnost vyfotit si tom panorama, kde vidíme právě jako hrádek, že jo, a vlastně tohleto celé panorama. No a teď jsem se vám, teď se mi nesmějte, ale snažil jsem se vám tak trošku přiblížit, jak vlastně ta Barbora, jak ji vnímali obyvatelé Kutné Hory, dejme tomu od poloviny 16. století, kdy ta Barbora asi pravděpodobně ztratila vnější lešení, protože to je další věc. Nikdy, že nepředstavujeme si, že katedrály ve středověku byly dokončené tak, jak je vnímáme dnes. To tak není, byly dokončené až v 19. století a v podstatě celou dobu je obklopovalo lešení, uvnitř bylo lešení, prostě bohoslužby se konaly prostě pod provizorním zastřešením a tak dále, takže takhle opravdu možná tak od poloviny 16. do poloviny 17. století tak vypadalo asi takhle. Tady jsem se teda, Filipe, snažil naznačit tady ty domečky, jo, který tady pravděpodobně byly. To je podle doktora Frolíka, je to vlastně kutnorský Pompeje, protože když se dělala jezuitská, nebo když se stavila jezuitská kolej, tak vlastně část terénu se nahrnula dopředu a část terénu se nahrnula dozadu. Jo. A dozadu, vzadu to prostě zahrnuly prostě cesty, domy, jo, i s částěma dlažeb a tak dále, takže ten termín kutnohorský Pompeje se mi moc líbí. Takže takhle to asi vypadalo a tady si ještě vlastně řekneme, že vlastně tady za tím hrádkem ta hradba se stáčela ke Kouřimské bráně, to znamená opravdu ta Barbora jako čněla takhle, no, na té siluetě. A ani vlastně kaple Božího těla, o které předpokládáme, že by měla být patrová a měla mít stanovou střechu, tak ta nikdy nebyla dostavěná, takže opravdu takhle to v tom polovině 16. století mohlo vypadat. Proč to tak bylo? No, protože vlastně chrám svaté Barbory, protože byl založen někdy v polovině 80. let 14. století, tak už na něj nebylo v tomhletom celkem hustě zastavěném půdorysem města místo. Ten půdorys vznikal tak, že první tady, co bylo, tak stál Vlašský dvůr, pravděpodobně teda přestavěný kolem roku 1300 na centrální mincovnu Českého království, Česká národní banka středověku, a k ní byl postaven už ten horní kostel Panny Marie, dnes svatého Jakuba. Tenhle ten okrsek pravděpodobně byl nějakým způsobem ohrazen, což je vidět tady třeba v téhleté části, ale to bych se moc dostával do detailů. Nicméně první vlastně fortifikace, která vznikla zhruba na čtvercovém půdoryse, bylo ohrazení takzvaného horního města. V polovině 14. století došlo k založení dolního města. Někdy v 80. letech nebo na konci 14. století došlo ještě mezi vlastně tím dolním městem a sedleckým klášterem založení nového města. To ale nikdy nebylo vlastně ani vytyčeno, nic tam nebylo založeno. No a naproti vlastně přes to město byl založený ten svatobarborský okrsek. Ono to samozřejmě mělo ještě podtext takový, že vlastně kutnohorští patriciové, kteří byli nebo se snažili o
oddělení vlastně správy všech kaplí a kostelů, k nímž měl právě sedlecký klášter právo dosazovat faráře. A končily jeho pozemky toho sedleckého kláštera prostě někde tady, tak toto už byla a dál byla parcela pražské vlastně diecéze nebo pražské kapituly, ano, pražské kapituly. Takže to byl určitě jeden z těch hlavních důvodů, proč vlastně ten kostel byl vyčleněný za hradbami města. Ale nicméně nejenom to místo, že by asi nebylo možné v tom celkem jako husté zástavbě jako dodatečně založit takovýhle velký chrám, ale ani by ho nebylo možné z hlediska vlastně terénní konfigurace, protože nebo terénního profilu, protože prostě to město bylo hustě poddolované, navíc na sprašovém podloží, kdežto tady vlastně vidíme ještě dneska v kapli Božího těla skalní podloží přímo. Vlastně dva vnitřní sloupy kaple Božího těla stojí už na skále a pravděpodobně právě, nebo a vidíme i tady vedle hrádku skalní výběh, takže tohle to je ideální, nebo bylo to ideální místo, proč tady založit takhle jako rozsáhlý chrám. A za poslední právě pravděpodobně tady hrála roli taky vlastně jakási tradice toho místa, protože údajně tady na tom místě stála stará kaple Panny Barbory, která byla horníky uctívaná. A ještě vlastně jezuita Kořínek i Mikuláš Dačický ze slova píšou, že ten gotický chrám byl vlastně obezdívkou téhleté kaple, která tam někde ještě jako v 17. století někde kolem oltáře prostě pořád stála. Ale to je jiná, úplně jiná kapitola. No a potom pak ještě teda došlo na konci 15. století k rozšíření právě téhleté nejvíc oslabené části těch městských hradeb, protože terén tady je výš, než je to město. Tady to samozřejmě pořád fungovalo jako s terénním velkým převýšením a tady se pomáhalo tou vodotečí, kdežto tato severozápadní část byla potřeba ještě dodatečně zesílit. Když se zacílíme na ten svatobarborský okrsek, tak v 17. století, než byla vlastně vytečená, založená jezuitská kolej, tak vznikl tenhle ten plán. A je to plán, on je to sice, tohle to je překresba, ale nicméně ten původní plán je pravděpodobně z roku 1667, no a ukazuje nám tady vlastně ty jednotlivé stavby, které ten okrsek obsahoval. Takže když už začneme jedničkou, takže jednička samozřejmě Barbora, dvojka kaple Božího těla, trojka hřbitov pochopitelně, 4A máme chatrč hlídače, 4B je sklad na nářadí, 5 a tady 5, která tam teda není značená, ale taky to byly vlastně brány. Tady byla vlastně Malešovská brána, brána na Koňský trh a brána k Nové bráně nebo ke Svatobarborské bráně u Hrádku. Někdejší fara, to je 6, zvonice, protože vlastně až do výstavby jezuitské koleje chrám svaté Barbory neměl žádnou věž,
na kterou by se kloudně dali postavit nějaké zvony, nebo pověsit zvony. A osmička byla stará škola, tady nějakým způsobem asi nějak přijmutá k té kaple Božího těla. A devítka jsou samozřejmě ty kamenné zdi. Teď úplně čerstvě jsem byl v pátek v Lysé nad Labem, kde mají tuhletu vedutu. Což je teda veduta, která jako zobrazuje to město celkem jako úplně běžně, ale tady je krásně vidět nedostavěná, rozestavěná vlastně jezuitská kolej a tady je ta kampanila, tady je ještě vidět šikmá brána a tady pravděpodobně nějaká stavba, možná, že ještě ta fara nebo něco takového. Jo? Takže jako úplně čerstvá, unikátní záležitost. Dneska, když takhle se lítá dronem, nebo my jsme tady teda letěli s fotografem na Cesně, tak můžeme ještě vlastně vidět jakoby takové jakoby vejcovité pořád takovou tu parcelu toho původního svatobarborského okrsku. A tady u té fotky jsem si ještě uvědomil jednu věc. Já jsem ještě dělal stavebně historický průzkum taky těch zdí. A protože dneska už to je zarostlý prostě tou vegetací, jo. Ale když se podíváte na tohle dílo, tak je to jako to opravdu jako veledílo. A vlastně to bylo to první, co bylo vůbec jakoby postavený, než se začal ten chrám, pochopitelně. Jo. To znamená, kaple Božího těla, ta je starší, byť o pár let, ale vidíme to provázání té zdi prostě na tu architekturu té kaple. Potom tady je portálek, ten je ještě taky dneska vidět, když se jenom soustředíte, jdete tady dole, prostě po téhleté cestičce, tak tam je portálek, kterým chodil pněvický farář, pravděpodobně si tudy zkracoval cestu prostě na ten svatobarborský okrsek. No a jinak prostě jsou to opravdu jako zdi, které ale musely mít i jako vyřešené odvodnění. Jo? To znamená, tady pravděpodobně byly dvě vrstvy chrličů, které vlastně propouštěly tu vodu, všechnu, která se nahromadila tady na té architektuře a na tom přilehlém hřbitově, tak to jako propouštěla dolů a odtýkalo to do té vrchlice a tak dále. Takže opravdu jako tohle, nejenom ta samotná stavba toho na tom katedrálním půdorysu, ale prostě i tahle, i to rozšíření vlastně toho ostrohu o tu zeď, tak to je opravdu jako mimořádný výkon. Tady jenom tak rychle taková evoluce stavební historického vývoje, to znamená, takhle to vypadalo na konci 14. století, na počátku 15. tady máme někde husitské války, potom tady vidíme první pozdně gotickou fázi, dostavbu vlastně za Benedikta Rída, potom změnu střechy narovnou za jezuitu, no a potom vlastně výslednou finální podobu, kterou známe potom z 19. století. Tak a já rychle prosvištíme všechny tyhle stavební etapy, aby jsme si vůbec jako připomněli, jak ten kostel vyrostl, protože si nemůžeme jako představovat, že to prostě vyrostlo hned na jednou, ale opravdu to trvalo téměř 300 let. Takže polovina 80. let 14. století až zhruba do roku 1401 byl ten kostel založen jako trojlodní, což nám tady ukazuje tenhle ten diagonální opěrák. A vlastně můžeme rekonstruovat, že ten kostel asi měl mít teda
nějakou příčnou loď, která by se zopakovala na druhé straně a potom vlastně okenní stěna by se navazovala tady na, v těchto těch místech. To znamená, bylo by to trojlodí s nějakým předsazeným transeptem a chórem, ochozem a věncem kaplí. Tu první fázi tu chci připsat Petru Padléřovi. Ono samozřejmě jde o to, že už literatuře 19. století to bylo jasné, že ten Padléř přímo Petr tady musel být. Ovšem to 20., jak bylo trošku jakoby v opozici, hlavně ta česká uměnověda v opozici vůči té německé, tak se snažila prostě všemi způsoby prostě přímo toho Petra Padléře jako Lskotný hory vygumovat a mým hlavním cílem je ho jako zase do té Kutný hory vrátit zpátky a na svatou Barboru. To trošku souvisí s půdorysem, vlastně s geometrií půdorysu toho chrámu, ale to je fakt na samostatnou přednášku, takže si můžeme jenom jako říct, že to není úplně jako klasika, je to o tom, že je to struktura, která nemá obdoby prostě od vývoje katedrálních staveb z poloviny 13. století až do sklonku 15. století. Nic takového není a na základě toho půdorysu se mi to snad jako podaří. Druhá fáze, jak je vidět, tak došlo k rozšíření na 5 lodí. A to tady na vlastně severní straně takovou jako úplně jednoduchým způsobem, to znamená vlastně přiložením té stěny okení a prodloužením vlastně rozšířením. A tady na té druhé straně ten kostel ještě nebyl ani jako založen v takové míře, jako právě na té straně k městu. Je to úplně stejná situace jako třeba svatovícká katedrála. A taky byl postavený vlastně ochoz s věncem kaplí a začalo se budovat na jižní straně. No proč? Zlatou bránou, že jo, s velkou věží a tak dál. No protože to bylo vidět z Královského paláce, potažmo z Prahy. A tohle to bylo prostě vidět z Kutné hory. Tuhle zadní stranu prostě nikdo neviděl, takže to jsou úplně ty samý důvody. Mně se v roce 2005 podařilo zkoumat ve Vídni původní plán svaté Barbory, který právě je takhle rozříznutý, tady má takovou linku v ose, což bylo jasné, že právě je už nezajímala ta severní část, protože ta už byla jasná a tvořili tuhletu jižní. Právě v podkresbě, protože ten papír byl strašně samozřejmě v té době drahý a byl vlastně ten plán je 2 metry dlouhý a je sklížen prostě z několika archů, kde teda je vidět i majuskulní N, takhle když se podíváte skrz ten plán na proti světlu. Tak ten architekt si to vlastně jakoby předkreslil tak, že používal něco jako slepý linky, se to jmenuje v němčině, jako když rozřezáváte, on už to teda člověk moc nedělá, když mu přijde dopis, že jo, tak bývaly takový ty nožíky s tupým, vlastně tupý nožík, že jo, nebyl ostrý, ale tupej, a tím se takhle jako rozříznul ten dopis, tak takovej tenhle ten architekt taky měl tupý nožík a na plochu toho plánu si prostě narýsoval takovouhle jako změť, kde ale je vidět i různé jako změny toho plánu. Ale nicméně podařilo se do
husitských válek, to znamená do roku 1419, postavit vlastně a zaklenout, což je taky jakoby hlavní taková jakoby naše nový pohled na tu stavební, na ten stavební vývoj chrámu svaté Barbory po špičky arkád těch toho přízemku. Když právě půjdete do Barbory, tak si prostě všimnete, že tady takhle jako v tom spárořezu těch kvádrů je prostě řada, která má horní hranu okousanou. A pak na tom jsou asi další řady krásných jako čistých kvádrů. Jo? Tam je ta, a jsou tam vidět i zazděný kapsy, no protože představte si, že tady nad tím zýval obrovský krov ze 14. století, o kterým právě Mikuláš Dečický píše, že v roce 1494 bourají starý krov u svaté Barbory, a to byl právě tenhle ten, který nejenom svazoval, držel ty zdi, aby se samozřejmě nevykláněly, ale umožňoval i první fázi pozdněgotické výstavby, což bylo tohleto triforium, vlastně realizovat ještě uvnitř toho starého krovu. Od husitských válek až do 80. let 15. století byla stavební pomlk asi 60 let. Konzolidovaly se Čechy vůbec, že po husitských válkách a tak dále. Samo město zesilovalo hradby a tak dále. Takže až ty 80. léta jsou začátkem druhé fáze výstavby chrámu svaté Barbory. A to díky, ano, nám neznámému mistru Hanušovi, kterému vděčíme ale aspoň za to, že vlastně znovu založil prostě katedrální huť, která byla potřeba se všemi těmi řemesly, že jo, jako kameníci, osazovači, kováři, prostě sklenáři, kováři, ty jsem říkal asi už, prostě všechna řemesla, která k tomu byla potřeba, tak vlastně dal dohromady. No a on umírá 1489 a po něm nastupuje Brixius Gauske. To byl mistr kamenického cechu kutnohorského a Kutná Hora vlastně téhleté fázi, nebo takhle, to je druhý vlastně takový jako nový pohled na tu chronologii, protože s Brixiem Gauskem se vůbec nepočítalo za té předešlé literatuře. Ovšem my jsme mu připsali díky vlastně kolegyni Michale Otové výzdobu Triforia a vlastně celou tu strukturu toho opěrného systému z vnější částí okenních stěn toho chóru, které byly původně připisovány Matěji Rejskou. Ovšem Matěj Rejsek, ten pravděpodobně vložil už jenom do té struktury okenní kružby a samozřejmě jeho dílem je tahle ta klenba. Je to klenba chóru, která je síťová. Je tam nejenom, že jsou tam vlastně jaksi na nápisy v těch svornících, ale je tady i ta znaková galerie z roku 1501. Celá ta klenba, tady je nápisová páska, že byla dokončena stavebně v roce 1499. No a v roce 1506 ten Matěj Rejsek umírá. Samozřejmě Matěj Rejska známe z Prahy, že jo, jakožto vlastně bakaláře týnské školy amatérského kameníka, který se vlastně nikdy nevyučil
tomu kamenickému řemeslu, ale že uměl pěkně rajsovati, tak se mu začalo říkat rajsek, neboli rejsek. No a v roce 1506 umírá a samozřejmě kutnorští mají jaksi potřebu stavět dál, protože to je ještě období, kdy ta prosperita těch kutnorských stříbrných dolů byla na tom třetím pomyslném vrcholu. Takže byl povolán mistr Benedikt Reed z Prahy, kdy pravděpodobně právě se utlumila činnost na Pražském hradě. Není vyloučeno, že tento návrh té kroužené klenby je návrhem na dostavbu svatovítské katedrály v Praze, ale to jsou čisté spekulace. Nicméně ono, ten Benedikt Reed přišel s jednou jako myšlenkou. A to, že vlastně nebude pokračovat v bazilikálním řešení toho chóru jako rejsek. Jo? To znamená, vlastně tento chór by měl pokračovat vlastně tou okenní stěnou směrem k západu, ale že vlastně využije to, co bylo připraveno už ale ve 14. století. Což mě vede k myšlence, že zase se tam propisují trošku ty parléřovské myšlenky, nicméně on to využil tím, že vlastně rozšířil ten prostor v patře, takže nad spodním pětilodím vytvořil halové trojlodí. A to halové trojlodí samozřejmě v té době bylo in, prostě takhle se stavěly, když si vezmeme třeba louny nebo most, když si vzpomenete, jak vypadají tyhle ty kostely, který vlastně jako mají všechny ty lodě stejně vysoké a jsou osvětlovány těmi okny skrz ty boční lodi, tak to je úplně jiná záležitost. Takže rejsek, představte si, že rejsek tady měl mít prostě okna a už navazující opěrný systém, kdežto Benedikt Reed to rozšířil. On to taky rozšířil pravděpodobně proto, protože byl zájem o oltáře. Byl zájem o oltáře, protože spodní část pravděpodobně už byla úplně přeplněná. Liturgie ve středověku fungovala jinak, než jsme zvyklí dnes nebo po Tridentském koncilu, že na konci každé lodi musí být jeden oltář. Ve středověku fungovala vlastně individuální liturgie, v podstatě u každého druhého oltáře byl, u každého pilíře byl jednotlivý oltář, který patřil nějaké třeba rodině. A taky právě tyhle ty barokní sochy, které tady vidíme, jo, tady je nevidíme, tady ty dvě minimálně a tyhle ty dvě, ty stojí, vidíte to, na kamenných menzách. To znamená, tady se měli, a když si ještě představíme, že jsme v polovině 16. století, tak znáte ty křídlové archy, takový ty gotický oltáře, když se jim otevřou ty křídla jako, a oni mají takovou tu architekturu, tak tady, když si to představíte, tak vlastně oni museli být třeba i jako vidět ze spoda. Ale je otázka, jestli k tomu vůbec došlo, protože například na tu tribunu už se nebo na ty empory už se třeba nepodařilo postavit žádná schodiště, jo, která by k tomu jako odpovídala. No, a v podstatě Benediktem Reedem končí stavební vývoj svaté Barbory. Tady se tedy díváme na model svaté Barbory, ale nicméně můžeme si ukázat právě to, že v 16. století už došly vlastně finance na dostavbu chrámu svaté Barbory. Nicméně pořád se s tím jako uvažovalo. A to je vidět tady na tom, tady jsou normálně pilíře vidět
kde pořád jako koukají ty žebra, chtějí pokračovat dál a dál. Tady jsou dole šmorce, prostě, který se měly navazovat se tam ty další arkády. Jo. Ale nakonec to zůstalo tak, že vlastně mezi těmi pilíři, mezi těmi sloupy, které jsou vlastně vypracovány z kvádrového zdiva, tak vlastně tady vznikla jenom vyzdívka. V 19. století se tomu říkalo hezký jalovázet, protože prostě to nebyla architektonizovaná vůbec zeď, nic. Takže akorát v 16., na konci 16. století, v roce 1595, Jan Vařil, který dokončil v té době přestavbu nebo novostavbu Kutnohorského dnešního arciděkanství, tehdejší vysokostelské školy, tak vlastně realizoval tady renesanční štít, ale představme si, že byl ještě napojený na ty trojstanové střechy. A ten štít byl údajně osázen obrovskými zlacenými makovicemi. A ten štít vrcholil obrovským prostě pozlaceným kalichem. Což je jasný, že jo? Protože prostě symbol utrakvismu. No jo, jenže 1626 přišli jezuité a první to, co bylo, tak postavili lešení a strhli prostě ten kalich s těma makovicema. A v podstatě v druhé polovině a první části 17. a 18. století vlastně přistavili tu jezuitskou kolej, propojili ji vlastně suchou nohou, vlastně Barboru propojili s tou kolej, protože v koleji nebyla nikdy založena žádná modlitevna, žádná kaple, kostel, nic. Oni od počátku počítali s tím, že prostě Barboru a taky ji dostali jako svoji kolejní kapli. Taky se z písemných pramenů víme, že když přišli do Kutné Hory, tak první, co bylo, takže snížili počet oltářů z 52 na 12. Jo? Protože co myslíte, že tam na těch oltářích bylo? Jan Žižka, Jan Hus hlavně, že jo? Takže prostě zase utrakvistický oltáře, že jo? Byl tam náhrobek utrakvistického biskupa Filipa do Nova Vila Sidenského. Asi pravděpodobně naprosto úžasná kamenická záležitost, ale ta se jim prostě nehodila. Všechny fresky zabílili. Jo, ty se našly vlastně až v 19. století. No a vlastně na začátku nebo v 30. letech 18. století vyměnili i ty elegantní trojstanové střechy za tu rovnou s tím hřebenem. Tady to vidíme zase z druhé strany, ten model z toho 19. století a tamhle klasické panorama. Myslíme si, že tu Barboru chtěli tak trošku jakoby potlačit, protože vlastně prejzy na té jezuitské koleji, to znamená červená krytina, tak chtěli vlastně sjednotit to panorama trošku s tou jezuitskou kolejí, proto vlastně chrám svaté Barbory dostal tuhletu střechu, která ale byla jako hodně problematická. A u ní se potom zastavím ještě, až si budem povídat o 19. století. Jezuité docela jako nepřišli jako v Kutné Hoře v dobrým a ani ty vztahy jako nebyly úplně nejlepší. V roce 1683 ale ještě panovala dobrá nálada, takže vlastně zanikl tady pravděpodobně nějaký gotický, to jsme u severní, vlastně severní portál, tak jak se přichází podél jezuitské koleje k tomu dnešnímu hlavnímu portálu s tou kasou, tak ten byl v 80. letech
přetvořen na tohleto rané baroko a byl tam osazen městský znak jakožto připomínka toho, že tu Barboru postavili Kutnohorští. Ovšem v roce 1734 vlastně představený té jezuitské koleje Fabian Veselý se jmenoval, tak ten znak nechal strhnout. A samozřejmě to bylo velký problém, takže začal dlouhý soudní spor, který ale Kutná Hora vyhrál. To znamená, že tam byl znovu osazen ten znak, ale v 19. století, protože ten portál byl zrušen, tak byl přenesen do zdí parku pod Uherským dvorem. Jo. Takže takováhle jako trošku strastiplná historie jako tam nastala. Nicméně mně se podařilo části toho portálu dohledat, totiž vila, která stojí vlastně jakoby za Barborou, tak jsou tam vily, které mají takový kaskádovitý zahrady. A ty mají posázený těmahle těma prvkama, takže třeba tam jdete a u garáže stojí dřík tohohle polosloupu, no a nebo je tam právě vedle stromu usazená právě tahleta hlavice. Jo, takže a to je někdy třeba právě taky dobrodružství to trošku jakoby pohledat, všechno dohromady. Nicméně i ty jezuité, protože už to bylo vlastně 150 let a teď už se dostávám konečně vlastně k tomu mému tématu dnešnímu a to je vlastně opravy chrámu svaté Barbory, tak začali vlastně s opravou opěrného systému barborské. Vy to tady moc neuvidíte, ale tohle to je skicář z pozůstalosti Josefa Mokra. Není to teda přímo jeho kresba, on měl na to lidi, kteří mu to kreslili. A tady v tom skicáři je pozoruhodná jedna věc. Ona se nám potom opakuje dál a dál. Ale tady je totiž ta prostřední fiála, taková velká, tady je složená závorka a tady je napsáno stará fiála a tady nova. A tady je ano 1734. To znamená, že ale vidíte, že všechno to má formy pozdní gotiky. Že tady dochází k tordování, jsou tady normálně tyhle fiály, je tady prostě bravurně provedená ta jeptiška s tím oslým hřbetem. Prostě oni ne, že by vlastně udělali přesné kopie v té době. To je, a mně se podařilo potom ještě dohledat jedna fiála v Lapidáriu Národního muzea, která právě má taky letopočet do těch 30. let 18. století. Takže vidíme, že ačkoliv k té střeše a nebo k tomu znaku se chovali jako poměrně dost jako razantně, tak ten opěrný systém jako respektovali, což jako nebylo úplně běžné, protože víme třeba z Milánského domu v Itálii, že vlastně tam byť ten opěrný systém vypadá jako gotický z dálky, ale když si vylezete nahoru, tak všechny ty fiály jsou zakončeny prostě volutama barokníma a tak dále. Prostě má to celek, který navozuje atmosféru gotiky, ale detail, který je už barokní. No a tady už se dostáváme do 19. století, kdy se musíme trošku odbočit do téma tu památkové péče. Protože byla to hlavně velká francouzská revoluce, kdy se ve velkém ničily
vlastně památky hlavně středověké, které upomínaly právě na ty na moc církve a francouzských králů. Například vlastně ta obrovská bazilika v Cluny, z ní máme do té doby jako z ní známe jenom jednu věž nad boční lodí někde nebo nad bočním transeptem, ale ona v podstatě byla do výstavby svatopetrského chrámu v Římě, tak to byl největší vlastně křesťanský kostel. Takže to ničení vlastně uvědomili se, že vlastně je to stát, který má vlastně ochraňovat vlastně zbylé starožitnosti a to hlavně památky. 19. století je právě stoletím dostavby těch velkých katedrál, jak jsem říkal na začátku, Kirche a z Baustelle, prostě dneska vlastně funguje, nebo je samostatná literatura jenom právě na tuhletu tohleto téma, kostel jako staveniště a podoba vlastně těch katedrál přišla až v tom 19. století. Pro nás důležité je, že v polovině 19. století byla ve Vídni založena centrální památková komise se systémem okresních a místních konzervátorů. Určitě důležité bylo založení vlastně dostavby jednoty pro dostavění chrámu svatého Víta, které následovalo hned na konci těch 50. let. A pro Kutnou Horu byl zajímavý také tenhle ten fešák, což byl vlastně zakladatel, my se trošku jako s archeology přetahujeme, čí to byl vlastně zakladatel, jestli české archeologie, nebo jestli dějin umění. Nicméně byl to první profesorem archeologie a dějin umění, protože v té době to byl jeden obor, tedy Jan Erasim Vocel. Jan Erasim Vocel jako kutnohorský rodák měl samozřejmě hodně blízko k Barboře a v roce 1859 vydal zásadní článek v památkách archeologických, který právě vlastně jakoby první se zabývá těmi jednotlivými stavebními etapami, jak se vám je zhruba tady představil. Na konci 50. let byl vyslán právě díky tomu zájmu o chrám svaté Barbory německý historik umění a architekt Bernard Grieber, který od roku 1854 vlastně vyučoval architekturu v Praze, tak byl pověřen centrální památkovou komisí o zpracování prvních plánů na vlastně rozpočty a na dostavbu toho chrámu svaté Barbory. Tady se ještě jednou vracím vlastně k té jalové zdi. Tady to můžeme vidět trošku i líp, jo, jak jsou tady vlastně pořád, tady jsou takhle jakoby ty žebírka, jo, jakože ta klenba měla pokračovat dál. V podstatě, kdyby se tady postavilo lešení, tak se tady dá jako na to napojit, potom by se zrušila tahle ta vyzdívka a ten chrám by vlastně pokračoval směrem dál. No jo, jenže ten Bernard Grieber byl spíš
jako řekl bych lepším historikem umění než architektem, protože on ty jeho plány na rekonstrukci svatobarborského chrámu navrhnul v téhleté podobě. No, já myslím, že kdybychom tam neviděli ten opěrný systém, tak tu barboru vůbec ani nepoznáme. Deklasoval ji na nějaký jako kostel někde, já nevím, tak jako třeba Vysoký Mýto, nebo na Strossmayera jako v Praze, ten kostel. Prostě řešil to tak, že chtěl tedy zakončit tu jalovou zeď vlastně dvouvěžím. Rezignoval vůbec na ty trojstanové střechy. No a říkám, ta silueta asi by nepůsobila úplně tak originálně, jak ta svatá Barbora ve skutečnosti je. Naštěstí se vlastně podařilo až v 80. letech, protože Bernard Griever se dostal do velkého sporu tady vůbec vlastenci jako v Čechách. Takže až v 80. letech domský stavitel svatého Víta Josef Mokr se ujal vlastně do stavby nebo rekonstrukce té svaté Barbory. Řešil vlastně jakoby koncepčně tři věci, ale pozoruhodné bylo, jak k té jako situaci přistoupil a za druhé, že je to první jeho rekonstrukce v jeho díle pozdně gotické architektury. Protože on do té doby vlastně dokončoval ten chrám svatého Víta na Pražském hradě, s Friedrichem von Schmidt dělal rekonstrukci Karlštejna a tak dále. Ty jeho rekonstrukce prostě pořád se točily někde v tom nejslavnějším období českého středověku, to znamená období Karla Václava IV. Ale s pozdní gotikou on opravdu jako přišel do styku až tady v Kutné Hoře. Tam v Kutné Hoře. Co se týká toho zastřešení, tak on docela pozoruhodným způsobem chtěl odlišit ty jednotlivé stavební etapy. To znamená, že on si uvědomoval, že chor Rejskův je prostě samostatná stavba a že ta loď je rýdová, což je taky vlastně samostatná stavba. A co se týká detailů architektury, tak ano, tahle je bohatší, tahle už je trošku jako jednodušší a tak dále. Takže on to chtěl v té siluetě prostě naznačit. Druhá varianta byla vlastně taková jako do určité míry kompromisní. A to, že vlastně on sice tady teda jako rozděloval ty části, ale svým způsobem jako spojil to, udělal takový průnik sedlové střechy do těch stanových. No, myslím si, že tahle ta varianta, která samozřejmě reaguje na třeba dochované veduty, takže povědomost byla tady v Kutné Hoře, že ten chrám svaté Barbory měl samozřejmě tři stanové střechy. On je musel trošku roztáhnout, protože to poslední klenební travé přistavil až právě Josef Mokr. Řešil havárii vnějšího opěrného systému, ale domníval se, že bude stačit jenom tyhle ty červené části prostě vyměnit a bude hotovo. Jenže potom vlastně tohle žluté, to je vlastně analýza stavební historického vývoje, takže to červené je gotika a to žluté je prostě 19. století, takže vidíte, že ty pilíře v podstatě byly rozebrány do
téměř do poloviny a ty opěrné oblouky byly taky, vlastně jsou nové. Řešil dostavbu západního průčelí, což tady ještě vidíme krásně teda na fotografii, tu původní jalovou zeď a tady, jak to dopadlo. No a řešil vlastně změnu toho zastřešení, kdy tu rovnou střechu, tady si vzal příklad, tohle je krásný vlastně celostránková rytina v kořínkových pamětech, no a tady vidíme, jak to už stavějí. Unikátní záležitost, kterou se teď letos zabývám, je depozitář chrámu. Tam se nám dochovaly modeleta a dochovaly se nám i kamenické šablony. Takže na konci roku doufám, že vznikne takový soupis těchto kamenických detailů. Tak, teď se dostáváme už k té rekonstrukci, která trvala vlastně téměř 11-12 let. A určitě si vzpomínáte, kdo jste navštívili Kutnou horu, že tam někde prostě stálo lešení. Jo. Někdy 2006 až 2007 vlastně stálo ještě na celé severní, jižní straně a vlastně obkroužen tady byl chor, takže to bylo asi největší zalešeňování té Barbory. Když si v roce už 1996, nebo takhle, rozpoutala to zapsání Kutné hory na seznam UNESCO v roce 1995 a už od roku 1996 vlastně město připravovalo s inženýrem Vinařem vlastně plány na obnovu. Ta obnova byla rozdělena do tří etap. V 99-2000 byly vlastně vyměněny, opraveny ty krovy, vyměněna střešní krytina. 2003 až 2012 celý vnější plášť a bohužel interiér dosud nebyl, to je připravená vlastně další etapa. Vždycky to bylo rozděleno tak, že stálo lešeník, vlastně byly jeden rok připraveny průzkumy, které vypadaly z jedné etapy asi tak jako takhle, protože se na tom vlastně spolu podíleli restaurátoři, statici, konzistorici, architekti a tak dále. Opravdu bylo to jako kolektivní dílo. Proto si myslím, že je velká škoda jako nevyužít tohoto materiálu, protože bohužel lidé už jaksi někteří z toho týmu už nejsou mezi námi ani, takže opravdu jako je to poslední příležitost to dát dohromady. No a já jsem se teda zabýval stavebně historickým průzkumem, který měl na starosti prostě stavební analýzu toho vývoje, soupis kamenických značek a tak dále. Ten stav toho chrámu byl samozřejmě jako velmi havarijní, protože na něj 100 let v podstatě od toho Josefa Mokra, od té rekonstrukce Mokr-Lábler, která byla dokončená v roce 1906, tak na ten kostel nikdo nešel. Takže viděli jsme prostě římsy, do kterých teče, rostly nám tam takovýhle hezký kytičky, vlastně žlaby byly opatřovány těmi nátěry, jak se používají na bazény, pěkně, aby to fungovalo, ale ono to teda vůbec nefungovalo. No a hlavně byl problematický ten vnější opěrný systém, kde opravdu do otevřených trhlin se dala vložit prostě dlaň ruky. Takže v první etapě byla vyměněna střešní krytina, samozřejmě, když funguje střecha, tak každá stavba je polozachráněná.
A tady teda byla velká, velká diskuze a nakonec vlastně se to realizovalo, protože Josef Mokr mezi těmi trojstanovými střechami měl plechované úžlabí. Kdežto vlastně tady se použil způsob vykrývání vlastně břidlicí, což sjednocuje pohledově samozřejmě tu střechu a je to jakoby řemeslnější, je to jako kvalitnější provedení řemeslné. Potom došlo k tomu, že ty žlaby, které byly teda natírány těmi nátěry, tak byly odstraněny a byly vyloženy olověným plechem. Opravdu tady jako v téhleté, na téhleté akci byla velká renesance používání olova, kdy to olovo je velmi měkké a tvárné a dokáže se vytvarovat krásně prostě do všech těch záhybů, což vidíme tady na té části. Tady byly totiž podtékané žlaby původně, tady bylo, to je, jsme na části Benedikta Rída na té lodi a vlastně tady stálo zábradlí a tady mělo takhle, vidíte, takové mělké žlábky, kterým odtékala ta voda a stékala dolů. No, jenže ona se zasakovala do těch římz a ty nám hrozily, že spadnou, to znamená, celá tahle ta část byla tedy vykryta takhle olovem, vidíte to, jenže vy to neuvidíte, že ze spoda prostě z toho podhledu to vidět není, ale báječně to funguje, prostě neuvěřitelně to funguje, takže takhle vypadá to olovo. No a samozřejmě teď už se dostáváme k havárii toho opěrného systému. Ten opěrný systém totiž byl v havarijním stavu už od středověku. Už od 16. století máme zmínky, že byl opravován. Proč? No protože Benedikt Reed na lodi, na chóru to bylo v pohodě, ale na lodi, kde, jak jsem vám říkal, obrovská hala, stejnolodní a okenní stěna, tak Benedikt Reed byl zvyklý už nepočítat s vnějším opěrným systémem. Tak jako to třeba máme ve Vladislavském sále. Teď Vladislavský sál taky nemá žádný vnější opěrný systém. Tam to totiž funguje tak, že nad klenbou jsou ty obvodové zdi sepjaty kovovými táhly. A on to taky vlastně udělal, jo, tady vlastně jsou nadezdívky a ta klenba je vlastně stažená celá, ocelí, prostě třeba takovýhlema fakt jako mackama, takovýma obrovskýma profilama. Ale je to tak, tím pádem ale ty okenní stěny už nevytvářejí takový tlak do toho opěrného systému, jak funguje opěrný systém. Že vlastně klenba svojí vahou se rozpíná, tlačí dolů a tlačí do stran. A tady je vlastně chytají tyhle ty dva opěrné oblouky, které tu tíhu přenášejí do toho vlastního pilíře, který to v podstatě jakoby uzemňuje až dolů. Jo, to je taková jednoduchá definice. No jo, jenže prostě, jako jakmile tohle to fungovalo, v podstatě Benedikt Reed ten vnější opěrný systém tam vůbec nemusel použít. Ale prostě z nějaký jakoby tradice, nebo aby to hezky vypadalo k tomu rejskovi, který tam ten vnější opěrný systém měl, tak je prostě udělal. Ale říkám, už to řešili v baroku, už to řešili v 19. století, no a dneska jsme to museli řešit teda i my. To znamená, tam došlo k tomu, že jednotlivé vlastně ty spáry, ty oblouky, které tvoří vlastně jakoby klenáky, tak některé z nich samovolně začaly výjíždět prostě dolů. To znamená, každý ten oblouk se musel vyheverovat, musel se vlastně jo, vrátit do toho svého původního stavu. Potom se vzal takový obrovský dlouhý vrták na vrtačce a vlastně ty oblouky se prošměrovaly helifixovou výstuží. To je takový jako smotaný drát,
zalitý prostě do chemie. A tady vidíte právě systém těch vrtů. V podstatě si představte, každý ten kvádr je prostě takhle jako prošitý. To znamená, kdybyste šli kolem toho opěrného systému s hledačkou kovu, tak se vám tam rozbije, protože bude prostě strašně tam řádit, protože tam je šílený prostě oceli v tom. Jo. Nicméně to byla jedna z jako hlavních příčin toho havarijního stavu toho opěrného systému. Další byla samozřejmě jako cyklické teplotní výkyvy, kdy se to měřilo několik let. Což bylo hlavně, severní strana na tom byla líp, že? Protože tam, jak vám se nestřídá jakoby to zahřátí a ochladnutí, hlavně v zimě, že jo? Tak tam to bylo lepší než na té jižní straně, kde opravdu jako tam k tomu, kdy to v zimě zmrzlo, ale najednou na to i v zimě zasvítilo sluníčko, jo? Takže tyhle ty cykly tomu opravdu jako nepomohly. No a co tomu nepomohlo taky, byly přelety Gripenů z Čáslav, tady z vaší čáslavské základny, protože prostě ty ochvěry se nezdá, ale prostě ty kluci si to tam jako buď to se tam tam najížděli nahoru nebo si jížděli dolů. Ale na tom měření to bylo vždycky prostě strašně znát. Takže dostali jsme se k jedné takové jako unikátní věci a to byla jedna vlastně výměna celého toho jednoho opěrného oblouku, která se nedělala 100 let. Ani na katedrále svatého Víta se nikdy žádný oblouk nevyměnil 100 let, až teda tady na svaté Barboře, takže to je tenhle ten předposlední oblouk, vlastně poslední ten rýdovský oblouk, jo, protože tohle to je už je 19. století, tak ten byl opravdu jako ve velmi, velmi špatném stavu, takže se celý takhle rozebral, kamenici se ho oměřili a potom, jo, a potom vlastně takhle s novými kusy ho zase postavili. Bylo, vlastně používal se vápenec ze San Margaretem, což je lom u Vídně, ten kámen je právě charakteristický, je podobný tomu mušlovému pískovci, nebo tomu mušlovému vápenci, no mušláku, kutnorskému mušláku, určitě ten pojem znáte, je to vlastně sediment křídového moře to byl, že jo, když se to prostě usazovalo, usadili se v tom taky ty lastury a tak dále. A on je charakteristický takovým tím šedým zabarvením. Dalším problémem bylo samozřejmě třeba to, že když v 19. století vyměnili kameny, kusy jednotlivé, ale zpěty použili vlastně třeba nadhořický pískovec, použili ten původní vápenec, tak on jak se vymejval, tak vlastně ty dva kameny mají různé složení pH. To znamená, oni se začali vlastně jako požírat navzájem. Jo. Další samozřejmě jako sádrovcové krusty na té sochařské výzdobě, jo, tady to vidíme vlastně, jo, takže se to muselo čistit. Některé části, hlavně ty chraliče, byly zasolené, to znamená, tam se vlastně dělali zase takový jakoby odsolovací zábaly, jo, nebo některé ty části chyběly, tak zrovna tenhle ten chrlič je úplně ten samý jako na chrámu svatého Víta, protože v 19. století si to zjednodušili. A kamenická huť pana Uzla, který rekonstruoval chrám svatého Víta, tak vlastně všechny ty modely používal i do Kutné Hory. Takže když nám něco chybělo v hoře, tak jsme si to jeli podívat na svatého Víta. No a v podstatě takhle už funguje ta závěrečná fáze. A to, než se sundá lešení, tak se vlastně jakoby pokryje ten povrch kamene jakoby takovou hydrofobizací, takovou chemickou látkou, která je
parapropustná, to znamená, z toho kamene může odcházet pára, nicméně do ní se nic nedostane. Musí se to samozřejmě po nějakých jako letech obnovovat, ale když to je čerstvé, tak se to chová takhle. To znamená, na prší na to, udělají si kapičky a se běhne to dolů, nezasákne se do toho kamene, kdy hrozí samozřejmě, že do trhlin, když se nám něco vsákne, tak potom v zimě se to zamrzne, rozpíná se to a tím pádem ta trhlina se zvětšuje, pak nám může ta barbarica zase spáhnout. Takže já vám pro tuhleto chvíli děkuju, ale ještě bych si tady chtěl 3 slajdy poslední. V Kutné Hoře vlastně pořádám 3. rokem kurz 10 slovů architektury, který je vlastně trvá to 10 měsíců a každý měsíc se probírá jeden sloh. Je to od románské doby až do úplné současnosti. Teď momentálně jsme historismus secese moderna a vždycky to funguje tak, že druhý čtvrtek v měsíci vlastně v Dačické domě probíhá výuka a další, kde představím, jak vznikl ten sloh, vývoj v Evropě, v Čechách, v Kutné Hoře. A potom následujících 14 dní, za 14 dní následujících jdeme někam na exkurzi. Takže, kdo by se mimo jiné chtěl podívat taky úplně všude po Barboře, takže tam jsme byli v rámci exkurzi gotiky, podívali jsme se na všechny ochozy, do krovů a tak dále, kdyby to mělo sklepy, tak se podíváme i do sklepu. Tohle je ročník 2016-17 a vlastně s letošním ročníkem jsme si tady udělali takovou jako hezkou tu momentku. V rámci těch kurzů 10 slohů architektury vlastně bude závěrečná exkurze na Pražský hrad, celodenní. Bude se to jmenovat 10 slohů architektury na Pražském hradě. A nad rámec toho kurzu pořádám ještě vlastně teď jarní exkurzi do Florencie 4 dny a na podzim bude Řím, antický a barokní Řím. Takže mluvím o tom proto, protože tam chodí i Čáslaváci. Takže kdybyste chtěli nějakým způsobem se do toho zapojit, tak od září v Dačického domě startuje tenhle ten kurz, 3. ročník a můžete se podívat na stránky Dačického domu nebo Zmizelé Kutné Hory, kdybyste měli zájem. No a já vám pro tuto chvíli už jenom můžu poděkovat za pozornost.